Krvácení dázní je problém, který byste rozhodně neměli přehlížet. Příčinou zánětu dázní jsou bakterie obsažené v zubním plaku. Pokud tento plak neodstraňujete dostatečně, dásně začnou být po čase zarudlé a začnou krvácet. Tělo tímto způsobem bojuje s bakteriemi. Zánětem dásní ale můžete trpět, i když vaše dásně nekrvácí. To se týká hlavně kuřáků, protože nikotin má takzvané vazokonstrikční účinky, to znamená, že stahuje cévy, tím pádem dásně nekrvácí a kuřáci tedy ani nezjistí, že trpí zánětem dásní. Proto je nejdůležitější chodit na pravidelné kontroly k zubnímu lékaři, ten vám totiž odhalí zánět dásní včas. Při neléčeném zánětu dásní bakterie postupují hlouběji a způsobí parodontitidu. Napadnou závislý aparát zubu, způsobí vyklání zubu a v konečném stádiu jeho vypadnutí. Jediné řešení zánětu dásní je správné čištění a léčbu můžete podpořit také speciálními zubními pastami.